Hello my friends, vítejte u další části naší krásné série ze hry Spelunky. Pokud jste neviděli minulou část, tak vám určitě doporučuji si ji pustit, protože to byla část, kde jsme se konečně opět někam posunuli a dneska samozřejmě budeme se snažit ještě tenhle výsledek nějak vylepšit. Ovšem, máme tady ještě jeden problém, a to je ten, že mě před chvílí, před pár hodinami překonal Dragon Slayer o pouhých pár tisíců, teda dokonce jenom o tisíc prakticky. A už opět nejsem první na svém žebříčku přátel na Steamu, což se nemůže tak stávat tím pádem. To bude také velice podstatná věc, o kterou se podíváme na streamu, který jste mohli shlédnout, teda jeho záznam jste mohli shlédnout před pár dnama. Jsem odemknul novou postavu, teda alespoň myslím, že to tam bylo, a myslím, že to byl právě tenhle ten Černoch, takže se ho zvolíme, protože budeme tady takovou tradici, vždycky když si nějakou postavu odemkneme, tak v příští části za ní prostě budeme hrát, tudíž jdeme na to. A taky se připravte na to, že budu asi trochu více hrát offscreenu, abych se taky někam posunul, protože zatím na nahrávacích sezónách mi to vůbec nejde. Ale to se mi stává u všech her, protože přece jen když komentujete, není to úplně jednoduché ještě se snažit dělat nějaké úžasné věci se samotnou hrou. Takže jdeme na to tedy, jako vždycky, doly, level 1-1, krásný čerstvý start a uvidíme, zda dnes dokážeme udělat nějaké fantastické věci. Moc bych na to nesázal, ale kdo ví. Když nám bude přát hrát, tak samozřejmě to bude mnohem jednodušší. Ano, tohle byl hned první velice úžasný manévr, který jsem právě provedl a všechno začíná být takové, jak jsem si asi tak myslel, že to dopadne. Jenomže je teprve začátek, máme teprve první patro, když se může zadat ještě spoustu věcí, jako třeba, že mě mám zasadat tady ten netopír, ale naštěstí jenom málem. Takže ještě to až tak tragické nebylo, tady musíme být velice opatrní, aby jsme náhodou nespadli přímo před tuto pas, protože to bylo hodně trapné. Absolutně nic tady té váze, takže stále jsme na pohopových 2500 a to je opravdu velice žalostně málo. Ale já věřím tomu, že tady třeba se nachází více peněz a já bych řekl, že je to úplně jasné, protože tam máme jakousi truhlu a truhly v téhle hře většinou obsahují nějaké peníze nebo taky bombu, která vás může odpálit, což ale tentokrát tak nebylo. Přesto je 700 poměrně málo na takovou truhlu, v takové truhle bych očekal přes 1000 minimálně, třeba 3000 by se mi hodili v takové truhle. Nevadí tedy, tady si odhodíme zatím Spunkyho, protože je to velice snadné a jsem rád teda, že nepotřebujeme žádné bomby, výborně, a asi budeme potřebovat i toho Spunkyho, protože zatím se nám daří velice, velice dobře a tady už asi nic nemůžeme nic udělat, tudíž máme úžasných 10 lan, ne tady, že bychom 10 lan potřebovali, ale kdo ví, třeba v budoucnu je potřebovat budeme. A taky jsme ztratili prakticky 2 zdraví na tady tom patře, což je poměrně špatná vizitka. Naštěstí jsme jedno zdraví ještě získali zpátky, takže doufám teda, že ho hned na se nestratím. Tady, nevím, asi tam nepůjdu, sice to je docela také lákavé tam mít, ale nemyslím si, že by se to nějak vyplatilo za naši drahocenou bombu, máme pouze 4. Kdyby to bylo za lano, tak bych klidně tam šel, ale za bombu asi až tak ne. Tak tady toho pavouka nebudeme ani naštvávat, protože nemáme žádný důvod k tomu. A radši je lepší zůstat právě mimo všechny trable s nepřátelama, výborně. Opět máme tady jednoduchou možnost získat Spunkyho, doufám teda, že ho nehodím někam na bodláky, protože to je byla poměrně žalostná událost. Zatím vypadá, že může jít tam, doufám teda, že tam není něco tragického, je tam obze obchod. Takže tam bude v bezpečí. U pana prodavače, výborně. Co má pan prodavač? Prodavač nemá nic, co by mě tak nějak významně zajímalo, abych musel utrácet své drahocenné peníze. Protože ty drahocenné peníze budu moct potom použít k tomu, abych dokázal překonat Dragon Slayera a opět se ujmout první místo na tomhletom žebříčku krásném. Mých 4 přátel zatím na Steamu a tenhle je prostě můj největší nepřítel. Ty ostatní, kdo ví, třeba někdy také přijdou velice nečekaně a najednou ukořistí první místo. Zatím ale jsou poměrně bezpeční a jediný způsob, jak můžu překonat zatím na Daily Challenge. A to asi tak, že udělám nějakou hovadinu, což není úplně tak nějak od věci. Takže teďka pavouk. Je zatím něco zajímavého, zatím to tak nevypadá. Takže se asi antačku pavouka teďkon vykašlu, protože nevěřím tomu, že bych tam hodil takhle hezky bombu, abych ho zabil. Takže kdo ví, třeba tam bude mít ale ta počka. Takže v tom případě tam asi bude cesta kolem něj, takže budeme muset kolem něj projít. Takže epická supermoba teďkon vyletí, dáme panové, epická supermoba, výborně, moje epická supermoba vyšla. Stávám se aspoň lepším hráčem, co se házení bomb týče. A že máme lepidlo, máme pastu, to je velice dobrá věc. A taky máme více peněz, což je ještě lepší věc, protože to jim právě pomůže v tom ukřesit opět na první místo. Toto tě zabije nebo ne? Očividně tě to ani netrefí, což jsem teda velice nečekal. Tady si můžu koupit spoustu bomb a já si koupím radši jenom 3, protože opět chci, když už tak můžu, tak překonat Dragon Slayera, výborně, kde pak ho máme Spunkyho, ten se někam zašantročil zase jako vždycky.
Jak jinak, tady je docela dozad a taky tady u Jedi na tomhletom patře a teďkom bychom asi se měli zabývat nějakým hledáním truhly, že? Kdo ví, třeba je někde tady poblíž, doufám teda, že jsem ji nikde nepřeskočil nahoře. Opravdu? Že to jasně aktivuje tady tu věc. Himmelheriot fix, tady ta věc se mi nelíbí. Dobře, uděláme to opatrně a doufejme, že se to neaktivuje. To je základ, dobrý, tamhle je truhla. Teď se vždycky vrátím pro ten klíč, seberu si ten klíč, vyskočím zpátky a vzůru pro truhlu. Kolem tady těch, a tady je oltář, že jsem obětovat spanky, ono nevadí, teď už je poměrně pozdě. Na to nějak se s tím zabývat, takže dneska tady ten oltář ponecháme bez žádného použití. Tato se velice bojím, ale vypadá to, že tam je přeci jenom nějaký kus pavučiny ještě zbyl, úplně neviditelný, ale byl tam. Takže ten člověk je stále zaseklý. A to je pro ně podstatné. 22 000, vzhůru do třetího patra. Zatím se nám poměrně daří, máme dost zdraví, ale máme tady taky level se spoustou pavouků a to je velice, velice špatné, jak asi už jste se nějak mohli rozhodit z mých minulých částí této hry, pokud jste teda viděli, pokud ne, tak určitě vám je doporučuji schlédnout. Výborně, a to je přesně ta situace, o které mluvím, protože tady je opravdu extrémní Himmelhergot množství. Takže pavouk číslo 1 asi půjde dolů jednou z mých bomb, protože jinak nevím, že bych se kolem něj nějak dostal. To nám taky zpřístupní více peněz a to je velice dobré. Tak, ty konty umři. Dobře, tohle to bylo hodně zajímavé, ale naštěstí přeci jenom umřel. Tohle bude taky hodně zajímavé teda. Opustíme asi náš šutr. Možná bych ho nemusel opustit, kdybych byl chytrý a jakože já chytrý teďkon překvapivě budu. Tady by měla stačit jedna jediná bomba, abych se tam dostal, jenomže já bych věděl, že ta jedna jediná bomba by taky znamenala, že by se aktivovala potom tahle výbušná věc a to by úplně zrujnovalo celý můj život. A já nechci ještě celý můj život zrujnovaný mít. Říkám, že potom bych ho teda nechtěl mít zrujnovaný, nejlépe teda až dokončíme celou hru a potom umřeme teda stářím, což je nejlepší způsob v téhle hře. OK, Himmelhergot fix, dobře, teďko nevím, jak jsem dokázal. Odkud se berou ty pavouci, sakra? Nevím, jak jsem tam dokázal získat jenom dva zásahy. To je bylo tak na 60 zásahů. Tohle bude zakční, ale vypadá to, že se to taky neaktivuje, což je velice podstatné. A ty se do dalšího exitu. Nechci se tebou nějak více zabývat, tady se ještě sebereme tady těch 1500 a vzůru do patra číslo 4. Do patra číslo 4 se 27 000 už není až tak dobré, jak to ze začátku vypadalo, že by se měli do patra. Aha, my už jdeme dokonce do džungla, takže je to ještě horší. No, jsme ale v džungli na první pokus a se 4 jednotkami zdraví, což znamená, že ještě stále nemůžeme přečít jeden jediný zásah tyky pastí. Na druhou stranu, máme 4 životy v džungli, což je pro mě velký úspěch, nevím, kolikrát se mi to podařilo. A nebudu se na to vůbec těšit. Tady je dost ale zlata, takže to vykompenzuje to malé množství, které jsme měli, než jsme do tohle patra vlezli. A najednou máme 36 000, což taky není hodně, ale určitě je to mnohem lepší, než to bývávalo. A tohle to už není tak dobré. Dobře, ale naštěstí mým účastním skillem se mi to podařilo zařídit. Výborně, a teď vezmeme asi opět Spunkyho na takovou krátkou procházku do exitu, já doufám, že ne do smrti. Která by mohla přijít velice brzy, třeba tady tou věcí, ale naštěstí se mi podařilo jí obejít, teď musíme ale... Shooter, ano, shooter. Víš co, ty zkus zalézt sem, doufám teda, že tě nesežere, protože to by bylo hodně tragické, vypadá to, že ne. Já tady vezmu ten shooter a zkusím prašit shooterem, to by mělo fungovat teda. A zhyň! Dobrý, možná že nezhynula, ale už je mnohem bezpečnější pasáži, kde ji můžu jednoduše přeskočit. Tak, výborně. Nevím, jestli to bylo úplně nějak chytré, ale důležité, že mě nezasáhla, ne? Tak ty pojď tam, tam by se ti nemělo nic stát. Tady na ní půjde nic, jak jinak. No, najednou naše zlato už vypadá mnohem lépe. A tohle to by mnohem lépe nevypadat, teda protože tady by se mohli jednoduše dostat nějaký velice stupidní damage. Tam máme exit a taky tam máme výbušnou žábu, která se mi totálně nelíbí. Ale to nevadí, protože Spankyotikon odložíme sem. Tebe aktivujeme a ustoupíme od tebe pryč, nebo mě zabiješ. Výborně, a teď už tam hodíme tady to tam, nic tam nebylo, vezmeme si tady absolutně totálně zdarma zlatou sošku, což je další 10 000 pro nás. A vzůru do dalšího patra, tedy do druhého patra džungle, myslím, že. Ano, do druhého patra džungle a teďkon už se cítím mnohem lépe, protože teda už se necítím až tak lépe, ale protože máme 54 000,
což je poměrně úžasné množství teda pro mě na tady to patro. A výborně, tady by se mi hodil hrob, který má nad sebou napsáno Ash, protože pod ním, dámy a pánové, pod ním je brokovnice, jeden z nejúžasnějších týmů ve hře a možná, že i jedna z nejlepších zbraní ve hře. A tamhle ho máme, takže budeme moci získat brokovnici tady absolutně totálně zadarmo, teda ne úplně totálně, ale za jednu naší bombu. Což je ale podle mě dost dobrá cena, bohužel spadne někam dolů, doufám teda, že ne, dobře, spadne tady poměrně zajímavé části levelu, ale žádné, která by mě měla absolutně zrujnovat, snad teda. Jo, dobrý, přistál na dobrém místě. Jo, použijeme tady na věc vždycky Spankyho, teďko momentálně. Protože více zdraví se bude vždycky hodit, i když už dokonce přežijeme jeden zásah z týky pasti. A to je velice dobrá známka toho, že jsme teďkon ve dobré pozici. Teda teďkon zrovna nejsme v nejlepší pozici, ale to nevadí, dobře, tohle bylo hodně akční, ještě to budeme muset provést ale jednou, bohužel. OK, teď nevím, jak mě to nezabilo. Teda spíš nepřizabilo, pak by mě dobil tady ten zombík, či asi to je zombie, nevím. Každopádně musíme stále ještě přihazovat Spankyho a brokovnici. Už by tady se někde hodil exit, ale ani nevíte, jak moc by se mi tady hodil exit. Tamhle ho máme, ale taky dáme absolutně příšerného nepřítele, na kterou stále ještě nemám dobrou taktiku a to je velice špatné, takže počkej, teď by se měl přeletět, ano. A teď ho hezky obejdu, ano, to je výborné. Tak teď půjdu tady, vezmu si tady tu moji brokovnici a potom tě absolutně rozsekám na takové malé kousky, že jsi to ještě v životě neviděl. A už se v životě neuvidíš, protože bych rozsekal na ty malé kousky. A nebo to udělám takhle a půjdu odsud pryč. To bude možná mnohem chytřejší. No, já bych řekl, že se nám daří překvapivě až dobře. Jdeme do třetího levelu džungle. Máme, dámy a pánové, poslouchej dobře, 6 životů. A brokovnici v našich rukách. A Spankyho přímo před náma. Kterého teď se mám zabil, protože jsem mám vystřelil to brokovnicí a to by asi nebylo moc hezké. Takže, nevím, jestli ho teda dorosíme tady do exitu. Jakož už ho až tak nepotřebujeme, takže teď bych ho v téhle situaci klidně i obětoval a získal nějaký hezký item. Jaký to by se samozřejmě ještě vidělo. Byl to, co by Kali měla momentálně v nabídce, takže pojď se mnou. A uvidíme, za sebou můžeme udělat něco pěkného. Dobře, tamhle je piraně a to moc pěkné není teda, abych řekl pravdu. Takže asi tě tady necháme a já zkusím nějak obejít teda. Ono sežere nebo ne? Ono ho nesežere, to je špatné, protože pak sežere mě. Takže také obejdeme, ano, správně, zabijeme toho netvíra. Dobře, takhle bylo hodně zajímavé, ale jsem tam dostal velice stupidní damage. Jako obvykle teda. Tady je černý trh, má smysl jít na černý trh, to je teďkon dobrá otázka. Já myslím, že v mé situaci asi na černý trh nepůjdu, protože mám dost peněz a já o ně nechci jen tak přijít. Ať už teda tím, že mě zabijou, když je budu chtít naštvat. Výborně, tady samozřejmě je oltář, protože mi to nebyla zábava. Tak a ty umři, zhyň a ty kompoza tu žábu tam. Která vypadá to, že asi nechce jít sem, protože se mě bojí. A má k tomu dobrý důvod, protože mám brokovnici. Takže kdybych byl schopen hodit bombu tam, tak by Spanky spadl dolů, že jo? Že on je tamhle. Jo, kdyby ho to teda nezabilo. Ano, proto ji hodím tam a určitě to neotevře tady tu cestu. Otevře, výborně, tohle bylo hodně taktické ode mě. A počkej, doufám teda, že to teda neobětuje tady tu brokovnici, že ji radši hodím sem. A co máme? Kápě, tak to je paráda, to se nám bude hodit, pokud se dostaneme do ledových jeskyň. Výborně, opět další extrémní stupiní damage, máme ale ještě 5 životů. A tohle to určitě není ta správná cesta, kterou jsem se měl vydat. Takže já teď odbourám tady tu zeď. Snad teda. Zmizím odsud pryč. A půjdu tady tudy, protože tohle to vypadá jako mnohem lepší cesta, kdybych se měl vydat, ano, přesně tak. Já budu potřebovat ale použít asi ještě jednu nebo dvě bomby. Což mi teda vážně nelíbí, ale já nechci použít všechny své bomby, abych se odsud dostal, ale já budu muset, to je ten problém. Protože nevěřím, že bych se tam odsud dostal. Víte co? Já prostě použiju, kašlu na všechno. Jdeme na nejvyšší skóre, to bude můj cíl. Prostě jako nejvyšší skóre prostě zadat a dostat se na první místo v žebříčku mých přátel. Dobře, ty jsem myslel, že mi to zabilo teda. Ale máme tady ducha, ale to nevadí, protože my už jsme tady a tím pádem se budu jenom tady to a můžu jít pryč. Nevím teda, co by tam ubralo. Ale jsem rád, že mi to teda nehodil do vody, protože pak už bych byl mrtvý. 72 tisíc, já nevím, kolik potřebuju. To se ale hnedka zjistí, potřebuju konkrétně 72 875, já mám 70 2875. Takže dámy a pánové, právě jsem se stal opět novým držitelem mého rekordu. Tady rekordu mých přátel, takže cíl pro tenhle díl absolutně splněný. A to je dobře, teď už jenom
se budeme snažit na to nějak navázat a dostat se ještě výš, než jsem teďkon. A to je naprostá bomba. Máme teda 0 bomb. To je ten největší problém momentálně teda. Ani nevíte, jak moc velký problém to je, teďkon byl se měl momentálně ještě větší problém skoro. OK, tohle bylo hodně akční, naštěstí jsem dokázal nějakým způsobem přežít. A já se na to vážně stěžovat nebudu teda, že jsem dokázal přežít. Již nevím, jak jsem dokázal přežít. Tak, výborně, tady by mohl být nějaký dobrý potenciál, třeba nějaký hezký drahokam, anebo taky vůbec nic, to je taky možnost. Dobře, teďkon jsem málem opět byl zasažený tam tím chlapem s boomerangem. Takže zatáhneme tady toho chlapa s boomerangem a odhodíme jeho boomerang do neznáma. Šinek taky zmizí z povrchu zemského, tady vidíte jasné výhody brokovnice, protože to opravdu dokáže deklasovat všechny nepřátelé v okruhu. Prakticky skoro celého levelu, ty pojď sem. A se střelíme tě, tak. A já bych řekl, že v téhle situaci asi budeme muset jít pryč. Neseprali jsme toho dost, ale podstatné je, že už opět vedu. To je to hlavní a to na čem záleží. No a taky na tom záleží, kolik? 2 lana. Víte co, já tě dám, máme kápy, takže já bych možná potřebovat. Ale jsme opět v ledových jeskyních na první pokus, dámy a pánové, v tomhle videu. A pak, že nám to... Aha, tak jsem něco obětoval Kali, já teda si nebudu na to stěžovat, protože pak to bude šťastnější, dobře, tohle bylo hodně zajímavé. Stále ještě tady žiju a naprosto všichni tady ničím. Tak, teďkon zavím tady toho malého, aby nám nespůsobil žádné větší problémy. A získáme stále více a více peněz, takže se dostáváme stále výše a výše do žebříčku. A tady máme možnost někoho obětovat, protože tam už se něco obětovalo, teda nevím co, ale nebudu si teda slyšovat, že se tam přece něco obětovalo jen tak, náhodou. Tamhle je bedna, ale úplně na druhém konci levelu. A já mám také blbý pocit, že tady už nebude pro nás cesta nikam jinam než nahoru. Tak, skip skrz. Vážně? Dobře, pohoda, pohoda, velká pohoda. Hezky v klidu to všechno musíme brát, ano, třeba takhle, tohle to je velice pohodlné. Tudy, tak a teďkon si otevřeme tady tu bednu, která skrývá více bomb, ano, konečně nějaké bomby taky. Máme konkrétně samozřejmě 3. To není úplně hodně, na druhou stranu, lepší než 0 samozřejmě. A výborně, a tady vůbec ten exit není, takže bude úplně na druhém konci, pravděpodobně. Je pádem další lano vyhozené úplně do vzduchu. Já jsem mu asi lano dávat neměl, protože takhle budeme mít před sebou velké problémy. Tě mám přímo tady, ale ten už byl vyřešený. A tady potřebujeme další lano samozřejmě. Naše poslední, dámy a pánové, takže pokud teďkon se nedostaneme pryč odsuď, bez použití jednoho dalšího lana, tak jsme v koncích, dámy a pánové. Takže asi můžeme jít teda sem. Ano, a tady je ten exit, takže dostaneme se aspoň do druhého patra. OK, ledových jeskyň. Když už tady nikam dál, tak jsme do toho druhého patra. Kde doufám teda, že nebudu potřebovat lano. Protože stačí potřebovat jedno jediné lano. A tenhle run je absolutně v koncích, takže musíme si dát teď pozor, kam budeme šlapat. To je zásadní. Nebo ne, třeba krok číslo 1 zabít tady toho mamuta, než nás zmrazí. To se povedlo, ale on zmizel někam pryč. Tak krok číslo 2 zabít tady to UFO, než nás zabije. Krok číslo 3 zabít to druhé UFO, které už sem opět letí, jak jinak, protože by to asi nebyla sranda, jak vidím. Tak a nyní, udělat epický věc. Aha, počkejte, ho vlastně nemůžu získat. Udělat epické číslo, protože tady můžeme získat lana. Pojďte lana, pojďte ke mně, lana. Dobře, tak webgun, tak to je to nejhorší, co tam mohlo snad být. Nevadí, no spíš to trochu vadí, ale na druhou stranu, co s tím budu, mám dělat, že jo? Dobrý, tady je exit, takže tady nepotřebujeme lano, to je podstatné. A taky je u něj hned mina, což se mi teda vážně nelíbí. No tak... Ano, výborně, těsně, ale přece jsem se tomu dokázal vyhnout a vzhůru dále. No, já bych řekl, že tohle je velice úspěšná epizoda. Jsme už ve třetím levelu ledových jeskyň, bez jediného lana. A tohle se mi vážně nelíbí, tady ten layout už od začátku teda. OK, teď mě to ale zabilo. Ale jenom málem naštěstí, díky bohu. Takže že stále můžeme postupovat dále kupředu. Když se opět velice opatrně, abych nemusel se dostat do situace, kde bych potřeboval lano. Tady by se měli Ankh, byste se mohli obětovat a pak dostat Hedžit a potom se dostat do města Zlata a tak dále, ale tohle to je opravdu pro nás velice dlouhé ještě distance. Tak, ty měli tady ten drahokam. Tady někde exit? Není tady někde exit, to se mi vážně nelíbí, tady někde exit. Nevím, kde je tady exit, ale půjdu tudy, protože díru jít nemůžu. Tady je Spunky mimochodem.
Jestli tady exit, to už je věc druhá, ale Spanky tady je. A jestli tady není, což mě poměrně děsí, abych řekl pravdu, Spanky ho nepotřebuju, potřebuju exit. Tak, výborně. A je, exit je tady. Takže vzhůru pryč, než se něco stane. Super, dámy a pánové, super. Máme tady poslední level ledových jeskyní, už jsme skoro, velmi, velmi skoro, v tom, jak se tomu říká, v tom chrámu. Do chrámu se možná nedostaneme, protože přece jenom tady už na nás letí flotila UF a UFA nejsou vůbec vtipná. Tohle je teda ještě méně vtipné, protože se nám zmrazí, jak jsme v koncích. Asi, nejspíš, dobrý, nezmrazil nás, to je ještě podstatné, ty zmiz UFO. Výborně, zatím se nám daří. Spike Shoes, Spring Shoes, nevím, že nic z toho nepotřebuju. Říkám teda, že by to nebylo hezké, ale já se radši své drahocené zlato nechám na nejvyšší skóre, protože nejvyšší skóre už je absolutně jasné z mých přátel na Steamu, prostě tam už mě nikdo nemůže překonat zatím. Teda pokud na jednu z ničeho nic to nehraje momentálně, už ani nevím, jak se jmenuje, že to mi úplně padlo jeho jméno. A zase mě nepřekoná, což by mě teda velice naštval, ale snad ne. Tak, výborně. Chtěl by to exit tady někde. Jdeme se teda tady. Tamhle je exit. Hned u nás, nebudeme dělat žádné hovadiny, protože seberu tady to zlato. A pokud jsme se tam dostat teda, protože pokud se tam dostaneme, je to paráda. Pokud ne, tak bohužel. A pryč. Je to tady, dámy a pánové, konečně jsme se dostali tam, kam je to velice podstatné. Jsme v chrámu, takže sláva mě, ahoj já. A je to prostě bomba a odemstávám samozřejmě achievem, protože jsme tady v chrámu a já jsem teda hrozně rád a nevíte ani jak moc. Teď, když umřu, tak prostě umřu, protože není možná, abych se dostal k Olmekovi, to je pro mě zatím meta, která bude asi zapovězená, dobře, tohle bylo hodně zajímavé. A málem jsem tady umřel naprosto děsivou smrtí. Ani si neuvědomujete, jak blízko jsem právě byl smrti. Výborně, kam jsem vzal naše brokovnice, to je teď důležité. Tamhle je, ale taky je tam ten mužík, kterého nemůžeme zabít. A to je špatné, dobrý, v pohodě. Právě tamhle je bedna, jenomže bedna je v docela poměrně špatné situaci. Můžu skočit tam, vypadá to, že tam nemůžu skočit, a to je podle mě docela blbé, protože já musím tím pádem použít jedno, já si nemám lano, takže musím použít svoji bombu. A bombu použiju tady, abych se dostal tamhle dolů. Tak, přesně sem. Více zlata ještě, protože proč sakra ne, že jo? Tak, výborně, ty kontudy. Tady tě zabiju, výborně, tady tu mumie taky zabiju. Seberu si tady ten journal entry za zabití mumie, seberu si tady více zlata a... Level 3, 2, máme přes 100 000. Všechno se daří tak, jak se to nikdy nedařilo. A já jsem rád, že právě tady ten run natáčím. Tohle vlastně dělá tady to, že si můžete vybrat. Myslím, že jestli chcete buď peníze, nebo Spankyho. A protože tam dole je láva, teda pole lávy podle mě, teda aspoň jsem se tak nějak do slechu dočetl, že by tam měl někde být. Není teda kde, ale někde tam určitě by mělo být. A taky je tam jakási pas, která mě absolutně fascinuje, takže tam nepůjdu. Dobře, takže obejdeme mumy, nebudeme se s ním vůbec štvát. Mumy vůbec není podstatná pro nás a půjdeme radši tudy. Okrom tady má úplně úžasný soundtrack, teda chrám jsem ani nevěděl. Tady samozřejmě City of Gold, kde potřebujeme Scepter a Hatchet, aby jsme tam dostali, a to bude pro nás zatím necela podstatné. Vždycky ani nevíte, jak moc to je nepodstatné zatím pro nás. Tak, další journal entry, což se mi teda fakt líbí. Jak asi můžete nějak očekávat, tady je opět exit, ale dámy a pánové, takže jen si budu tady to hezké zlato, více zlata, paráda. No a myslím, že můžeme jít tomu dál. No, kdo by to byl čekal, že se dostanu až do třetího levla chrámu. Levlu chrámu asi. Ale to je jedno, takže tady pozor na mumie hlavně. Tak, otoč se mumie. Dobře, v pohodě, všechno se nám zařídilo tak, jak jsem chtěl. Jo, takže sledujte můj epický super skill. Dobře, můj epický super skill vyšel. Ale musíme použít ještě jeden můj epický super skill, abych se dostal ještě zpátky. Tak, můj epický super skill číslo 2 vyšel taky. Což je bomba teda. OK. Tamhle máme exit, ale k němu vede velice strastiplná cesta, jak tady můžete nyní vidět. Kurde, tady ty teleportující se krokodýly, které vás můžou zabít během jednoho zásahu, když se teleportují přímo do vás. A výborně, ty se zabil sám, tím se teleportoval do zdi. A to se mi teda vážně líbí. Takže schodíme tady to dolů teda. A on už se aktivovala ta past. Což teda paráda, tohle to se mi teda vážně nezadá.
Podívejte se, kolik tady je hovadin. Vidíte to? Vidíte, kolik tady je hovadin? Já to teda vidím absolutně jasně a zřetelně. Ale to nevadí, protože já se dostanu sem a jdu pryč. No vidíte, vidíte to? Ani nevíte, jak daleko jsme se ním dostali. Protože jelikož a poněvadž jsme u finálního bose. Věc, která se zdála absolutně nemožná na zřeku tady toho videa, se nyní stává skutečností. Jsme u finálního bose, kde asi umře během 10 vteřin, možná ani to ne, ale jsme u finálního bose, to je to hlavní. A teď to na čem tu záleží, dámy a pánové, takže kdo je nejlepší? Já myslím, že já jsem absolutně nejlepší. Když tady umřu, tady je to absolutně jasné, protože že musím nějak tak vymyslet nějakou správnou taktiku, jak ho porazit. Ano, třeba tohoto nebyla správná taktika, jak ho porazit, narazit do hada a pak se nechat rozmáčnout. Ale koho to zajímá, protože nejenom, že jsme stanovili absolutní rekord na mém Steam friendlistu, ale jsme velice blízko na prostému překonání celé hry. Ano, víte to, o kolik jsme ho absolutně porazili. Jsem absolutně první, kdo se dostal nejenom teda dokonce do toho, do chrámu, ale dokonce i dostat do ledových jeskyní. Takže 117 925, uvidíme, co to teda překoná Dragon Slayer. A já myslím, že tohle to byla absolutně nádherná část, takže doufám, že jste si užili. Já teda určitě jsem si užil velmi, velmi, velmi. A u další se teda doufám, že uvidíme. Prozatím se bych se s vámi rozloučil slovy Hey Panit a uvidíme se u nějakého let's play, popřípadě u jiného gameplay videa.